Zdraví vás Martin a vítám vás u dalšího videa. Dnes si zahrajeme Let's Play What? Mutilate. Co to je? Mutilate, ano. What the? Lol, tečka. Vidíte, už se mi to odlaglo a... To intro, já jsem počkala, až se hra načtene a můžeme začít. Já si zatím vyberu nějaký pořádnější auto. Já už vím, jak se to nastaví, abych to měl svýho, tak. Tak tato barva se mi líbí a dáme si multiplayer. Multiplayer. No a toto Jopa i Matia, no tak to si zkusím, doufám, že to je ono, myslím, že to je ono, tak to pustím. Teď to zase chvilku bude trvat, toto video, jestli byste chtěli, aby byl další medailin Stunt Cars 2, Let's Play, tak dejte prosím na toto video 5 lajků. Pokud bude 5 lajků, natočím další. A pokud bude na Let's Play Zombotron 3 lajky na ten poslední díl s bosákem, tak natočím dvojku. No a vidíte, já už jsem se začal spawnovat. A zase nějaký lag, to se mi štve, ale ta hra, to diváci upozorňují, to není počítačem, to je tou hrou. Já tu hru znám, já ji hraju skoro každý den vlastně, to moje nejoblíbenější hra a no, nejoblíbenější, tak asi možná třetí nejoblíbenější hned po Minecraftu a dalších věcech a jdem na to. A tady nevím, jestli vidíte, tak tam si je vlastně, kam se píšou vlastně, jako je to něco jako v Minecraftu a já napíšu Hello Goose. Hello Goose. Tak, vidíte, a já to pošu. Jedem. A vy se divíte, že asi si možná myslíte, že já tam budu jen tak jezdit, ale já se tady budu snažit zdolávat ty překážky, jak víte v té hře, jestli znáte, tak jsou ty různý překážky, já se budu překonat, první zkusím před tohle, teď hlavně neříkejte, že jsem nějaký noob, jo? No a teď jsem se lagl, no dobrý, jsem tam. A teď zase to bude chvilku trvat, než se z toho dostanu dolů, se totiž musíte dostat na maximální rychlost a narazit do tohohle. A většinou vyletíte, no, teď se mi to zrovna nepovedlo, no. Tak, já to stopnu. A tím, kdo je tam, vidím, že se tam někdo dostal, lele, džůl, jak se má. O, já se netrefil, kamo. Škoda. No, já si asi dám zrcátko, to zmáčknu, já to ukážu. Vidíte, tam je zrcátko, to můžete spustit, když zmáčknete Bčko. Jo, jde na to. Já to zase pauznu, protože než z toho... Já to znovu zapnu a vidíte, on mi tam někdo, nevím jestli zrovna mě, ale někdo mě tam odpověděl. Hi, napsal, což překlad znamená ahoj, já to zase vypnu. No a poté se mi nepovedlo se z toho dostat normálně, tak jsem se respawnul a pokračujem. Zkusím udělat to, ten kruh, nevím jak se tomu teď nazývá, ale... Zkusíme to a ne. A už letím. My god, it's too very whole snack. Jo, tak když se nepovedl ten kruh, já bych to nazval kruh smrti. Zase se mi to nepovedlo.
Toto video by se měl... Toto video by se mělo jmenovat Totálně naštvaný Martin při Let's Play Madeline Stunt Cars 2. Já nevím, asi to tak pojmenuju. To by bylo docela... It's too very funny by to bylo. It's too very holy snack, it's too very holy snack, it's too very holy snack. A tak pojďte, gujové. No hele, když jsem to měl vypnutý a snažil jsem se dostat z té dráhy, tak na téhletý mapě bylo 9 hráčů a teď to jich je, teda 10 hráčů a teď je jich tu 9. Před chvíli jich tu bylo jen 8, tak se tady spawnujou. A kdybyste někdy hráli Madeline Stunt Cars 2 a bylo by tam lolko, tak to bych byl já, velký lolo.co, tak to bych byl já. No, předtím někdo napsal do komentářů Jades Francis, což by asi mělo znamenat, já jsem Francouz. A teď se dívejte, co tam napíšu. A já mu odepsal, a co já s tím mám dělat? Jestli jste to nepochopili, tak co má, já s tím mám dělat, že je Francouz? Mě to totiž totalus nezajímalus. Doporučuji třeba na ten Tomášův kanál, určitě se podívejte, protože pokud, pokud na jeho kanále bude 5 odběrů, tak natočíme na jeho počítači Hearthstone, na jeho kanál a i na můj asi. Brzda! Jo, já to přeskočím, jo. Už jsem to přeskočil, jupi. A teď je tam zase 8 hráčů na té mapě, týhletý mapě. Na mapě. Já založil svět, který jsem jmenoval, nebo mapu, respektive mapu pro všechny Čechy, Slováky a Poláky. A oni se tam naspawnovali Němci, co jsem se totálně naštval. A vzal jsem si německý, jako na Google německý slovník a přikládal jsem si to, co napsali a já jsem jim napsal, ať si jdou na německou mapu, protože tohleto je, jestli neumí číst mapa pro Slováky, Poláky a Čechy. Tak nakonec ti Němci prostě vypadli a... A potom se tam spawnovali Češi hodně, Češi tam byli, spawnovali se tam hodně Češi. Tady by šel hrát fotbal s autama, jenže on nikdo nechce hrát. A já jem, jepity, jem. Ne, ten biček mě přeskočil, hodím. Brzda. Dobrý. Jedeme. Agent 47, škoda, že ne agent 69. To by bylo víc funny, než agent 47. Me love Minecraft. Oh no, Frank. A stačí už jen jeden odběratel na můj channel a už vlastně bude to speciální video, kde popisujeme, jak co máme rádi třeba například za předměty a takový věci různý. No, God, please. A já přepnu jiný pohled. A tenhle ten pohled je hustý. Ten
Oh no, Frank. A víte, proč říkám teďkom pořád to oh no, Frank? No, protože my jsme v učebnici na angličtinu, jsme se učili jako třeba nějaký programy v televizi a tam byl komediální pořad Oh No Frank. A my jsme s Tomášem Hávou vymysleli Oh No Prank. A chcete vidět docela vtip, nebo chcete slyšet docela vtipnou odpověď na urážku? Jestli ano, tak napište do komentu jo a já vám ji v dalším videu řeknu. A jestli se vám líbí intro naše nové, tak napište do komentářů jo. Ano, zase jo, ale ne do toho, do těhle, do komentářů na to intro, který jsem dal tam před hodinou nebo před dvěma hodinama a mělo tam hned, naskákalo tam 6 zhlédnutí. No, tohle to byl můj mobil, tak se nedivte. Bam, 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 pingu, pingu. Tohle to páště hůř. No, hej, co to je? Pomoc. Help my. No, konečně. Hello, neighbors. A teď je tam zase 10 hráčů na té mapě. No, toto video už má 10 minut, takže je docela dost. No, 11, dobře, do. A možná jste se divili, že můj kanál se jmenuje Martin Cicak Cicakovi. A jako intro máme kámoši 4 evra, což by měl mít znamenat kámoši navždy. A to protože já teď přesně nevím, jak se ten kanál přejmenovává. Kdybych to věděl, tak to samozřejmě přejmenuji na ty kámoši forever. Ten kanál Martin Cicak Cicakovi jsem si udělal proto, abych mohl dávat lajky a odběry na videa ostatních youtuberů, například Roubín, Nero, Pevnost, Frodo, Maten a tak dále. Já sleduji vlastně jenom ty youtubery, kteří hrajou Minecraft. Já nejsem pozadu, já mám 0.12 na mobilu stáhnutou. Ale my nevíme, jak bychom to s tím natočili prostě na můj mobil. To by bylo nějak podle mě těžší. Prostě nevím, no. A už máme, nebo s tímhletím videem už by mělo být na našem kanále 28 asi videí. Což je podle mě docela dost, když jsme na YouTube jenom 2 týdny. Co to zase je? No to tam zase napsal. Aurien, Farmier, Tess a Francis. Pořád se ptá, jestli někdo Francouz ještě farmář. Nemožné, to ne. No jo. Ještě zkusím dělat jednu překážku. Zkusím tohleto, na to bude těžké, to bude velmi těžké. Já to zase to. A ještě vám ukážu docela dobrý věci. Pokud chcete, aby vám tam vyjelo to zrcátko nahoře, tak zmáčkněte B. A pokud chcete, abyste viděli mapu, tak zmáčkněte to. Tady vidíte, že se objevila mapa. Tak já to zase vypnu. A pokud chcete změnit ty pohledy, tak máčkejte C. A jestli chcete dát nitro, tak shift a jděte dopředu. To je nitro, no a já se s váma loučím. Ahoj diváci u dalšího videa.